Moc za slovo. Dobrý den všem. Není to pro mě úplně jednoduché pokračovat po takových esech české ekonomie a politologie, ale pokusím se vám sdělit něco užitečného. Pan profesor mi vlastně velmi nahrál v tom svém úvodním příspěvku, protože velmi dobře popsal tu důležitost těch dozorových orgánů v ekonomii, v české ekonomice. Tím nejdůležitějším evidentně je Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, takže aniž bych vlastně musel nějak barvitě vysvětlovat, proč je ta instituce důležitá, tak už se můžu dostat k tomu, co je vlastně na ní špatně. Ještě na úvod řeknu, že v rekonstrukci státu se společně ještě s organizací Oživení a Transparency International věnujeme reformě ÚOHSu, respektive problémům ÚOHSu asi 5 let, přičemž jsme se vždycky zaměřovali spíše na oblast veřejných zakázek, to je úřad, který toho má skutečně hodně, nicméně v poslední době sílí debata i o tom, jak reformovat tento úřad i v té oblasti hospodářské soutěže. Nicméně tahle debata je poměrně nová, vlastně započala cca před půl rokem, když, řekněme, vrcholil skandál kolem zdražování potravin. Tehdy vlastně se začala tomu intenzivně věnovat i politická reprezentace a začaly vlastně vážné debaty o tom, jak případně posílit teda ten úřad pro ochranu hospodářské soutěže, aby dodával výsledky teda i v té tržní oblasti. Tak. Opačně. Jo. Děkuji. Tak jenom velmi stručně na úvod k té důležitosti toho úřadu. Je dopočítáno, že ve veřejných zakázkách se ročně utratí 990 miliard, z toho 426 miliard jsou zakázky, které může kontrolovat ÚOHS a které se před ÚOHS mohou dostat. V té hospodářské soutěži je jako těžší to odhadnout, není to dopočítáno, tak můj takový skromný odhad je, že se to bude týkat asi bilionů korun, když tak mě případní ekonomové snad nějakým způsobem opraví. V těch veřejných zakázkách úřad posuzuje zejména zákonnost, to znamená řeší, zdali bylo veřejné zadávání proběhlo v souladu se zákonem. To ale i souvisí se soutěží, protože samozřejmě jsou tam nějaké principy jako nediskriminace a tak dále, protože právě skrze diskriminace lze tu soutěž, reálnou soutěž, ty veřejné zakázky omezovat, takže i tady je ten soutěžní prvek, byť se to týká vysoce regulovaného prostředí veřejných investicí, veřejných zakázek. V té hospodářské soutěži to jsou samozřejmě nástroje, jako je postihování kartelů, řešení zneužití dominantního postavení, či právě, jak už bylo zmíněno, povolování mergerů. Tak. Ten zásadní problém, který my vidíme, co se týče fungování ÚOHSu, je vysoká koncentrace pravomocí v rukou předsedy. Já už jsem vlastně zmínil, že ÚOHS řeší dvě významné agendy, to znamená veřejné zakázky a ochranu hospodářské soutěže, ale vlastně těch agend je více, byť nejsou úplně srovnatelného významu, dále veřejná podpora, významná tržní síla a nově také, to je zajímavé, přístup dopravní infrastruktuře. Protože jsme zrušili teďka nedávno jeden úřad, který právě jehož teda agenda přešla na ÚOHS. Ten problém v té koncentraci spočívá zejména v tom, že my máme správní řízení, které je dvoustupňové a v tom druhém stupni, tím, že jde o ústřední orgán státní správy, tak rozhoduje sám předseda, byť teda na doporučení rozkladové komise, ale je to on sám jako jeden člověk, který v tom druhém stupni, to znamená v tom důležitějším stupni, rozhoduje o tom, zdali teda nějaká zakázka byla nebo nebyla zadána zákonně, zdali teda byl prokázán nebo nebyl prokázán kartel a tak dále. Konkrétně tedy to bylo v roce 2002 165 rozhodnutí těch zakázkových, některá jsou poměrně složitá, i třeba 100stránková rozhodnutí, tak tohle to všechno vlastně ten předseda řeší. V té hospodářské soutěži je to méně případů. A co je vlastně taková zajímavost, tak předseda není zastupitelný v tom druhém stupni, takže když by byl podjatý, tak to nelze řešit. To řešení je takové, že zákon, a to je teda reakce ÚOHSu, říká, že on je ze zákona, nemůže být nikdy podjatý, tak ano. To je takové to české řešení, ale skutečné řešení je, že pokud, nevím, se k
dostane případ ÚOHSu, který se týká třeba, dejme tomu, bratra a je podnikání bratra předsedy, takže bude někdo jiný, kdo to bude řešit, a ne ten člověk, který je zevně podjatý. Takže toto prostě není možné, je to právě kvůli tomu monokratickému zřízení, které máme. No, tak to je taková jako perlička z toho. Když se na to podíváme v evropském srovnání, tak tohle to není normální, tento stav. Tahle ta mapa je zaměřená na veřejné zakázky, jak jsem říkal, veřejným zakázkám se věnujeme dále, takže máme více dat, více argumentů. Takže když se podíváme na to, jak funguje přezkum veřejných zakázek, tak zahraniční fungují dva různé modely, respektive v Evropské unii fungují dva modely, buď soudní model, kde asi je zjevné, že prostě tam fungují nějaké záruky nezávislosti, odbornosti toho rozhodování, anebo správní model rozhodování. A co je zajímavé, tak vždycky, když jde o ten správní model, který máme my také, tak rozhoduje kolektivní orgán, nikoliv monokratický. My jsme jediný stát v Evropské unii, kde rozhoduje monokratický orgán, jeden člověk. Tahle ta mapička ještě ukazuje jednu věc, a nevím, jestli to je vlastně vidět, ale ty státy, které jsou vyšrafované, tak to jsou státy, kde ten dozorový orgán sdružuje ty dvě velké agendy, to znamená veřejné zakázky a ochranu hospodářské soutěže. Jsou to pouze čtyři státy Evropské unie, ale to je vlastně nějaký prvek, my jsme teda jedním z nich, který dále ještě samozřejmě zvětšuje ten problém koncentrace pravomocí, protože ten se právě týká jak těch zakázek, tak té hospodářské soutěže a i teda těch dalších tří agend. Takže skutečně neexistuje jiný stát v Evropské unii, který by to měl vlastně takhle nastavené. Tak. A to je ještě k dokreslení, tady vlastně nejde o tu oligarchizaci, problém koncentrace pravomocí, ale spíše čistou efektivitu toho, jakým způsobem, opět teda teďka se bavíme o těch veřejných zakázkách, jakým způsobem přezkoumáváme veřejné investice. A ten základní problém je ten, co třeba řeší státní správa, je, že když se třeba snaží digitalizovat nějakou agendu, tak se bojí, že to nestihnou do toho zákonného termínu, protože na ÚOHSu to může viset klidně 6 měsíců nebo 1 rok, je to obtížně předvídatelné, jak dlouho, takže to je prostě nějaký jako určitý prvek, který jako velmi komplikuje rozvoj státu a i vlastně, řekněme, podvazuje veřejné investice a tím i případný hospodářský růst. Tak opět, když se podíváme na to, kolik instancí toho přezkumu, kolikrát, když to malinko zjednoduším, hodně zjednoduším, může být jedna zakázka přezkumávána, tak 24 z 27 států, 23 z 27 států Evropské unie má 3 a méně instancí, přičemž my máme nejvíce, my máme 5. Takže opravdu zase velký nepoměr. Možná se ptáte, proč to máme takhle blbě? Už ani ne. Přemýšlíte nad tím. Není to tak, že by někdo to takhle špatně nastavil záměrně. To je vlastně shoda náhod. Toto nastavení vychází čistě z toho, jak obecně máme nastavený služební zákon, který určuje, jak funguje takzvaný služební úřad. A zároveň, jak máme nastavený správní řád, že teda tam jsou prostě ty dva stupně, a když teda ten druhý stupeň nemůže jít nikam výš, jako třeba z obce na kraj, tak teda jde tomu předsedovi, tomu jednomu člověku. A tohle je prostě výsledek toho, jak obecně máme nastavený právní řád. A někde to funguje celkem dobře, ale speciálně tady u toho ÚOHSu to funguje velmi špatně. To znamená, spíš ten problém je, že nikdo nikdy nepřišel a že by se na to podíval trošku koncepčně, jak by to teda nastaveno být mělo. Reforma antimonopolního úřadu, tady opět vlastně je to zaměřeno na tu zakázkovou část, ještě vlastně řeknu proč. Ten důvod je ten, že teďka se připravují na vládě dvě reformy, jedna právě řeší tu zakázkovou větev a jedna tu větev ochrany hospodářské soutěže, přičemž ta zakázková větev je veřejně dostupná na webu Ministerstva pro místní rozvoj, respektive ten návrh v jeho aspoň hlavních obrysech, ale není vlastně známé, jak má vypadat připravovaná reforma v té soutěžní části. Takže aspoň teda k těm veřejným zakázkám, já jsem trošku popsal ty problémy, takže ty řešení jsou asi celkem na snadě.
individuální případy, znamená ten přezkum zakázek by nerozhodoval jeden člověk, ale nějaký kolektivní orgán, který by byl složený ze senátu, byl by tam nějaký rozvrh práce, takže by nebylo jasné dopředu, k komu se to dostane. To znamená, ovlivnit 12 lidí je těžší, než ovlivnit jediného člověka. Takže to je jako jednoznačný nějaký protikorupční mechanismus. Mohou být teda i nastavena ta pravidla pro podjatost, takže když jeden senát bude podjatý, tak prostě se to dá řešit, může to rozhodovat jiný senát, tak zase vracím k této perličce a zároveň teda ta neefektivita by byla řešena tím, že bychom aspoň tu jednu instanci z těch pěti odebrali. Možná se ještě malinko zastavím celkově vlastně u toho úřadu, i u té soutěžní části, protože ten význam pro tu ekonomiku je skutečně velký. A uvažovalo se právě i o tom v kontextu zdražování potravin, že by ÚOHS měl mít více pravomocí, aby měl více možností, jak právě, když teda může dělat jenom to, co mu umožňuje zákon, aby řešil ty problémy v té české ekonomice. Přece nám právě zdůrazňoval toto, že on buď nemá pravomoci, nebo to už je třeba větší pravda, že nemá lidi, protože jsme se k tomu taky právě dostali, že pan profesor říkal, že teda ti nejlepší ekonomé by měli jít do těch dozorových orgánů a tam teda dohlížet na tu ekonomiku. Takhle přesně se to u nás samozřejmě neděje, protože máme tabulky a pan předseda ÚOHSu správně říká, že je pro něj těžké sehnat datové analytiky za tabulkové platy, takže úřad prostě datové analytiky nemá a datovou analýzu nedělá ekonomickou analýzu a ty výsledky tím pádem vlastně jsou jako velmi, velmi limitované těmito okolnostmi. Není to jenom tím, ale to je podstatná součást. Nicméně, pokud tady máme jednoho člověka s takovou koncentrací pravomocí, kterého je možné nějakým způsobem ovlivnit a těch tlaků biznesových, politických se u něj srocuje skutečně velmi mnoho. Tak pokud ještě přidáme takovému úřadu pravomoce, aniž bychom ten problém vyřešili, tak se bojím, že spíše ten problém oligarchizace můžeme prohloubit, než že mu pomůžeme, protože v okamžiku, kdy ten úřad je tam riziko, že bude nějakým způsobem systematicky ovlivňován tak, aby to svoje rozhodování, tu svoji kontrolní činnost vykonával ve prospěch nějaké skupiny, tak ten dopad samozřejmě na tu ekonomiku a celkově na ten stav věci je spíše horší než lepší. Takže chtěl bych varovat před tím, že budeme přidávat další a další pravomoci, aniž bychom řešili tento fundamentální problém s tou koncentrací pravomocí. Tak, já se podívám na čas. Tak jenom velmi stručně, a to mi pomáhá, protože já se více věnuju právě ÚOHSu než regulaci lobbingu. Další vlastně důležitá věc, jak můžeme aspoň vnést nějakou základní transparentnost do toho, kdo dělá v Česku lobbing, pro koho a tak dále, tak je regulace lobbingu. Máme vlastně je ve sněmovně už zákon, který lobbing reguluje, je vlastně v celkem dobré podobě. Tady to vezmu skutečně jenom velmi stručně. Co nám může taková regulace přinést? Dozvíme se základní fakta, jako kdo lobuje, u koho, znamená jakých politiků, úředníků, s jakým cílem, znamená obecně s jakým cílem. Zároveň dostaneme každý lobbysta bez toho, aby se nějak jako registroval, tak nebude moc lobovat, dostane nějaký identifikační údaj, ten budou mít i lobovaní, takže zároveň budeme moci sledovat, jak vlastně člověk prochází tím systémem postupně, vytvářet nějaké mapy vlivu, řekněme, nebo získáme základní data třeba pro problém otáčivých dveří, revolving door, kdy například lidé ze státní spravedlnosti politiky pak přechází do lobbingu a vlastně využívají ty své konexe pro soukromé účely. Jo, závěr, kde vlastně jsme u této legislativy. V rekonstrukci státu se díváme na věci často velmi pragmaticky, proto se mi mluvilo o dvou řekněme, změnách legislativních, kterých je možné dosáhnout ještě v tomto volebním období. V zásadě v nějaké verzi jsou na stole, ten zákon o lobbingu už teďka je naštěstí ve sněmovně. Je pravděpodobné, že spíše schválen bude v nějaké podobě a spíš se zbavíme o rizicích typu, aby tam nepřibyly nějaké zbytečné výjimky typu hospodářská
komora bude mít pocit, že vlastně není lobbysta, protože je přece zřízená zákonem, takže to není možné. Nebo že bude naopak přeregulováno, že ti lobbysté budou mít příliš moc povinností a reálně to pak nebude nikdo vykonávat, jenom vlastně třeba my, protože budeme muset, že když my to neuděláme, tak si hrozně naběhneme. U té reformy OHOSu je to složitější. Tam vlastně jednak je to trošku zpožděné, protože teprve se vlastně jako jsou v nějaké finální fázi přípravy návrhy, které budou snad brzo do konce června předloženy, jak v té zakázkové části, tak která se týká ochrany hospodářské soutěže. Ale to zásadní riziko je odpor, který vychází od předsedy UHOSu Petra Mlsny, který by tou reformou přišel o část svých pravomocí. Takže vymýšlí řadu argumentů, proč to určitě nejde. Kdybyste měli zájem se na ně podívat, tak se můžete podívat na web Rekonstrukce státu, ať už teda k lobbingu nebo UHOSu, a tam já rozebírám ty jednotlivé argumenty, které zaznívají a vyvracím je. Tak děkuji za pozornost.